byl jednoznačně nejlepším hráčem Liberce v play-off, obránce Filip Pirochta v klíčové fázi ročníku zazářil, v 21 letech dokázal řídit přesilovky, rozdávat přesně pasy, střílet, nepanikařil, hrál jako ostřílený mazák. Byl vynikající. Hlasitě si řekl o pozornost reprezentačních trenérů, vysekl svému svěřenci pochvalu kouč Filip Pešán, sám Pirochta se o národním dresu bavit nechtěl. Uvidíme, co bude, řekl po vyřazení Tigrů v 7. utkání po výsledku 1-2. Domácí 33-41, Koukal 37-45, Smoleňák hosté 59-38. Plkrenželok domácí, Rybár je Pavelka, Zámorský, Gregorc F. Pavlík, Graňák, Cibulskis, Vydarený, Smoleňák, Koukal a Červený, Jaroslav Bednář, C, Děrinč, Cingl, Keller a Dragoun, Berger, Opelka, Kukumberg, Zigo, R. Pavlík, hosté, Vil, Janus, Ševc, C, Pirochta, Šmíd a Jánošík, Derner, Majer, L. Krenžok, P. Jilínek a Bulíř, M. Kvapil, Filipy, Bakoš, Ordoš, Rednbach, Jašek, J. Blach, Lakatoš, J. Stránský, rozhodčí Hrybik, Šír, Ondráček, Špůr, Stadion, ČPP Arena, návštěva 6890 diváků, 3 vítězné góly z předbrankového prostoru vám dal Radek Smoleňák. Jak těžké bylo uhlídat ho, před brankovištěm je jeho domov. Říkali jsme si k němu několik věcí, ale neubránili jsme ho, na takového hráče jsme si měli dávat mnohem větší pozor, bohužel, co zlomilo 7. zápas, první gól. Bylo to vyrovnané, říkali jsme si, že se nesmíme sesypat. Bojovali jsme, makali, dali jsme kontaktní branku, ale už bylo pozdě, nemyslím si, že jsme byli horším týmem, ale nevyšlo to, máme ale hlavy nahoře. Pro fanoušky to musela být parádní série. Hradci gratulujeme a přejeme hodně štěstí do dalších bojů, sestřih Mountfield HK Liberec 2-1. Domácí v 7. zápase urvali postup, utkají se s Třincem. Video TV Tip Sport vstřebává se tak těsný konec, o to hůř, jasně, poliká se to fakt těžko. Musíme být ale pozitivní, odehráli jsme dobrou sérii. Převládá zklamání, ale na to, jak jsme vypadali ještě 2-3 týdny před koncem ligy, můžeme být rádi, že jsme to dotáhli vůbec do předkola. I když nám nakonec chyběl bodík k 6. Teď nás to mrzí, ale s odstupem času nám možná dojde, že jsme tu sezónu nakonec zahráli ještě docela dobře. Vy osobně jste měl v obraně Liberce jednu z klíčových rolí. Vnímáte velký posun ve své kariéře? Určitě, poprvé jsem hrál play-off v základu od začátku, je to opravdu úplně jiná soutěž. Nádherná, kabina se najednou zemkne, žije spolu, napadlo vás, že tohle vyřazení pro vás nemusí znamenat nutně konec sezóny, reprezentační pozvánka by mohla přijít, já vůbec nevím, co bude. Jsem hlavně rád, že se mi povedla sezóna, celou jsem ji odehrál po boku zkušeného beka Martina Ševce, obrovsky mi pomohl, dal mi pomocnou ruku, všechno mi vysvětlil, řekl. Děkuju mu za to, Pešán po vyřazení Liberce, zlomem v sérii byl 6. Zápas, který jsme doma nezvládli, Video i Sport TV Mountfield HK Liberec, euforie v Hradci, svěřenci Václava Sýkory postupují do semifinále. Video TV Tip Sport Mountfield HK Liberec, Tigři ještě zahrozili v samotném závěru a vytvořili si gólovku pár sekund před koncem. Video TV Tip Sport.